Zdravím všechny milovníky hororu, Demon Pass jmenuje a dneska si zahrajeme 12. díl ze hry White Day a Labyrinth Night School. Minule jsme se opovážili pokusit se jít zpátky do Main Building 2, protože máme prostě ty čočky, jsem si říkal, můžeme to zkusit, jít zpátky, máme ty čočky, chci si otevřít nějaký ten safe tady, myslím, že... V Chairman's Office mám takový pocit, že to je, nebo tak někde. Každopádně máme jít teda, to víme, že naše destinace je rooftop. Akorát jsem se dostala bohužel do té fáze, kdy je tady fakt festovně otravnej, ale hrozně otravnej údržbář. On je taky mladší, on tady ten nekulhá, že jo, tam ten byl pomalejší jaksi. A mám tak před sebou pořád jakoby ten puzzle s těma světlama. Chci tak momentálně, jo, a musím získat samozřejmě tady ten token, který nemáme. Chci totiž... Já tady pozbírat všechno možný. Takže pak už nebudu mít čas asi. Nevím, jestli tady je něco důležitýho. Asi úplně není. Tak musím do osmičky, protože já to jinak neprozkoumám, protože tady těch classroomách jsou... jak to říct, jsou ty zlý paní, který visejí ze stropu, že jo, a chtějí mi ublížit. Mi tam vypne světlo, ne? To je devítka? Nevím, každopádně musím počkat, až vyleze asi, nebo já nevím. Nebo tak jako zalezl, ach. Jo, nebo tak je ta fáze, kdy můžu zkusit projít. Takže on je tam schovaný. What the? To snad není možný. Ale to snad už není úplně normální, tohleto. Ha, já zalezu do nejhoršího. Až prdel. Proč nemůžu otevřít? No tak, ještě, že to má dvojitý ten. Tady byl battle dance s démonem, jo, by the way. S mým démonským já. Kam jsi šel, ty hajzle malej? Jo, tam jsou modré dveře, ale nevidí tam žádnou keycardu. Že tam se asi jako těžko dostanu pryč, jo. Chairman's office, když jsem tam přece byla. Jo, že bych ti mohla procházet, jo. Aha, takže to si musím odemknout asi z druhé strany. Jako to fakt nevím, jak si mě všimnul, když jsem se plížila. Za zavřený noha dveřma, jo, tak. Aspoň že vím, že jakmile on zajde někam a stichne, tak je to v prdeli, protože on prostě na mě číhá. Chtě nechtě. Potřebuji tam do 3-8. To je debil.
Ach jo. A už nevím, co s ním. A už fakt nevím, co s ním. Fakt nevím. Takhle jsme vlastně de facto skončili minulý díle taky, že jo? Protože jsme se snažili udělat ten light puzzle. A on prostě bude furt něco. Furt tady bude oxidovat. A ještě do toho pravidelně do mě nalítá létající hlava, že jo? Jako kdyby toho bylo málo. On byl moc blízko, on si to všimnul. Já nevím, jako já bych ráda udělala ten puzzle, ale tenhle je tak proklatě nechutně otravný, že fakt nevím, jak ho evadnout. Ha, tady viděli jste to, jak tady prosvítal? Nebo když si píská, tak normálně patroluje, bez podezření. No já nevím, jak dlouho mám čekat, tyjo, tak jako tahle hra... Já bych ho nejradši normálně prostě zamkla někde v nějaký místnosti, aby mi dal pokoj prostě. To si ze mě děláš prdel už. Já tomu nerozumím prostě. Jsem asi tu hru bugla. Já jsem ji asi bugla normálně. Od začátky hry normálně 8 minut se tady schovávám jak debil. Už by mohl být někde v prdele, že jo? I když jsme tady, když se jdu dolů, tak bych si mohla otevřít ty dveře z druhé strany, že jo? No, takhle, tyhle, ano. Ještě history roomu. Jo, je ten yin-yang, ale já až ještě nemám všechny krajiny, že ne? Jeden, dva, tři. Je takhle, já je mám dát do nějakého pořadníku, jo? Tak to nevím. Podle mě tady to, když tohle to udělám, tak mi vypadne yin-yang token, ten druhej asi. Nebo nevím, to je jedno. Každopádně konečně si unlocknem aspoň tady tu routu. A tady jsou taky ty. Prezident, jo. Tamhle nahoře. Tak je otázka, jestli mi nevypnul světla, tyjo, v těch classroomech. Tři jedna je kde? Je tři jedna svítí. Tři pět nesvítí. Tři jedna zůstává svítě, ale 3-5 on mi vypnul. Až já to potřebuji zaplý, že jo.
debil. Já ho tak nemám ráda tady to. Tak kudy půjdeš tak? To si děláš za mě prdel už? Já tomu nerozumím. Já tomu opravdu nerozumím. Plížila jsem se za ním jakou dobu? Opravdu, jakou dobu jsem se za ním plížila předtím? Ani necekl a teď se plížím. Ani mě nevidí. Ty vole, co se s ním stalo? Normálně agresivní jako prase. Ale strašně agresivní. Tři, pět, dobrý. Tři, jedna, dobrý. Dokument, tak. Vůbec nevím, jestli mi to k něčemu tak je. Ani mě to asi úplně nezajímá. Prozkoumám rychle, jestli tu něco není a půjdu dál. Tak. Tak potřebuji přeběhnout most a zatočit doprava. Jo, hlavně jsem přešla ten most, nevadí. Takhle je to asi možná lepší. Máte tu něco zajímavého? Já jsem teda předpokládala, že něco získám jakoby z těch classroomů, ale... Protože nic moc. Tady dokonce vůbec nic, člověče. Takže nejsem vůbec o nic moudřejší. Ty vole. Člověk se už ani tak nebojí, spíš, že to je hodně, hodně otravný. Ale hodně otravný, pěkně.
Proč nemůžu sojový mlíko? Tak už jsem snědla moc sojový mlíka, jo, nebo co? Ale... Jak je možný, že mě vidí? Řekněte mi to někdo, prosím. Zavři se! Ty jsi pičus normálně. Normálně. Si to uložím před tebou. A co s tím uděláš jako? Přestaň se gebit, ty kreténe jeden. Já to nějak nechápu. Kam furt utíkáš, ty dementé? Já vůbec nevím, co se s tou hrou stalo. Jak takhle hrozný to nebylo? Nehorázný. A tak přijde hlava. Na tuty. Jak se dostanu nahoru? Ježiš, neměla jsem už jít nahoru na rooftop? Tak mi to došlo. History room. Přejdu sem, takhle půjdu hned nahoru. Jo, podle mě to bude. Když on je tam, jo? Já nevěděla, že šel tam. To je pindus. Tak chci jenom dostat z jeho toho, z radaru a jít nahoru a zkusit se kouknout, jestli tam náhodou není to. Protože mám tu modrou kartu, že jo? Mám takový pocit, že to bylo na modrou kartu, jestli se nepletu. To je hnusná noc. Už jsem ti říkala, máš jít domů, workoholiku. Tady nic nebylo vlastně, no. A rooftop. Ty vole, já jsem debil. Tak nevím. Netuším. Tak už můžu jít do Main Building 2. Já vím, že minule, když jsem to zkusila, tak to nešlo. Jestli budu moc zatáčet. Ale tady ty škrábance nejsou tentokrát. Nejsou škrábance. Nejsou škrábance. Wow. Tak jo.
Fajn. Konečně jsme se někam dostali aspoň. Boston Film Faculty. Já jsem si... Ale je mi divný, že už jsem našla dva boxy. Dva boxy a vůbec nevím kombinačku k něm. Teď jediný, co vím, můj lead je do Nurse Office v prvním patře. Aha, tam je to vyzakroškovaný. C. Počkej, C. Zakroškovaný, máme C. Čko dvojku. C2. Dva nějaký, jo, podtržený L. A. Co si dělám, mě děláš prdel. Pak na mě skoč, no. A co s tím uděláš? No. Jsi ani nebyla pořádně vidět. A motýl. C2L motýl, takže ona tak v každém intervalech bude prostě přicházet. A je jí jedno, že prostě nikdo o ní nestojí, ne? Jo, a pak mám ještě jednu věc, že bych mohla jít vlastně do budovy 1. Tak nevím, jestli je to tady, nebo... Do budovy 1, protože už mám všechnu tu matiku. Jenže v jaký škole, v jaký třídě to bylo? Oh fuck. Je tady janitor. Já se teď nepamatuju, v jaký třídě to bylo totiž. Nevím, nevím. Nedokážu říct. Vím, že to bylo v nějaký classroomě. Že by to byla tahle? Kouká po mně. Jo, myslím, že to je tady, že jsi zrovna. Jestli jsem vlezla, dobře, počkej, to je 2-7. Moc vám dobře nefungujou speakery. Co můžu? A, dokument. Aha, to je jenom ghost story. To nevím, jestli mi úplně pomohlo. V příběhu mi to asi moc nepomohlo.
Teď mě ještě napadá, že bych měla spustit alarm asi. Že bych musela spustit alarm, aby vypadly ty klíčky. To by přece dávalo smysl. To by asi dávalo smysl. Akorát mě zajímá, jestli můžu jít tady do toho nebo ne. Co? Od kdy tady to nemůže být použito z tady té strany? Nechápu. Špatně. Já tady je cesta tam dál. Já se chci kouknout ještě do Home Economics, jestli. Já ty, že to je až tam na druhé straně. Jo, a taky bych měla být schopná kombinovat klíčky, že jo? Workshop. No, tak tam potřebuju. Kraučnu. Tak jakša? Vole. To mě poser. Předpokládám, že jsem pozbírala dalšího ghosta, ty vole. No ne, to ne. Tak co, můžu jít dál? Je 5 hodin, jo. Ha, doteď tam nemůžu jít, nechápu proč. Tak jo, děláme se první kombinovaný klíč. Já jsem se tam chtěla zkusit, jestli to fakt funguje. Tak jo. Tak fajn. Small lock. Co pak to otevře? Mě zajímalo, jestli to otevře tady to. Mhm. Tak jak jsme to měli? C? Jo, aha. Tam je ty, prostě je tam číslo, jasně. Takže 2. Céčko, motýl, ne, to je letadlo, jo, tady ten motýl vypadá kapinku jinak, tak jsem, a Elko. Dokument, ghost story, ježiš, tak to mi ale úplně nepomáhá, ne? To jsem sem vážila takovou cestu kvůli hovadině. Není tohle puzzle pro tamtu budovu? Skrčíme se.
Že by to bylo, že to musím poskládat, protože tady ty myslím, že skládat nemůžu. Si posvítím. Ne, nemůžu. Ty bych se musela vrátit do první budovy. Takže holohlavej, černobílý, patka, pak fialová a pak zelená. Samozřejmě, že jsem musel být vyspouněný tam, kam jsem chtěla. Tahle hra mi normálně čte myšlenky, já fakt nevím, jako, jak to dělají. Ty beguju, uděláme pupu. Tak. Co je? Proč mi bušilo srdce? To je jsem moc... Ups. Aha. Takže mě to trestá normálně za týbegování. Nejsem zvyklá dělat dřepy. Asi nebudu žádný sportovec, co? Tady vás máme. Tady klíč pořád nefunguje, jasně, tak nic. Tak já bych si vás ráda srovnala, ale... Tak. Takže, jasně, volohavej, černobílej, patka, fialový a zelený. Něco spadlo dolů. Super, dokument. To je ghost story jenom, jo. No nic, no. Já jsem myslela, že mi to nějak pomůže v něčem dál, ale očividně mi zbývá maximálně ten alarm. Nic jiného na mě nenapadá. Nic jiného mi nenapadá. Takže druhý patro a šupity šup. Tak ještě ne. Oh shit, už mě honí i ta hlava. To mi vůbec nechybělo. Samozřejmě. Jsem se zavřela venku, ty. Uf, já už myslela, že půjde po mně, ty, ale otevře mi to. Neotvíráme to, že ne? Fajn, super. Tak jsem zapomněla, jo, asi tady to je do první budovy, že jo? Asi jo, myslím, že... Ne, tady, v prvním patře. Kurňák šopik, zase to slyšel. Jestli to otevře, tak mě tady normálně zmlátí a nemám kam utíkat. Škoda, že nemáme prostě nějakou, já nevím, klávesu, třeba kopnutí, odkopnutí, protože takhle, když vás zaženou do kouta, tak nemáte vlastně de facto šanci. Protože já vždycky, když jsem v koutě, tak se snažím samozřejmě jako Bčkem jako pryč, ale oni mě ani nenechají, takže... Fuj, nějaký duch má sračku. Zakla jsem se sama sebe.
to proběhne. Ty vole. To si děláš prdel ze mě. To snad není možný. Já se vyspouním přímo před ním. Jak je to možný? Nechápu to. Já tady můžu Já si myslím, že bych to měla mít uložený, člověče, safe. Kde pak to je? To je škoda, že tady není napsaný to. Kdy to mám uložený? Nebo když se kouknu sem? A new building. Ale já si myslím, že by to mělo být uložený prostě v checkpointu. Nejsem si jistá. Hele, já to normálně risknu. Risknu to a díky moc za shlednutí. Tuhle hru vypínám, si myslím, že jsem měla dneska až zábavy, takže díky moc za shlednutí a uvidíme příště. Peace.